i Ducha Svatého. Amen. Milí rodiče Kmotrové, milé děti, všechny vás srdečně vítám tady v tomto naším božím chrámě, který je zasvěcen svatému Janu Nepomuckému. Obzvlášť dnes, když slavíme svatého Josefa, na dnešní slavnosti to vaše děti budou pokřtěni, staví se božími dětmi, proto se ptám, jaké jména jste vybrali svým dětem. Leon Pavel. Roky a Josef. Josef Michael. Co pro svého Leon Pavel, Josef Michael, Roky Otto, Josef Otto, Jan Nepomuk od Boží církve žádáte? Milí rodiče, chcete, aby byly tyto vaše děti pokřtěny. Tím na sebe berete povinnost, že je budete vychovávat ve víře Pána Ježíše, že je budete učit milovat Boha bližního, jak nám to Pán přikázal, se si této povinnosti vědomí. A vy chcete být kmotry tímto dětem, jste ochotní rodičům pomáhat. Milé děti, církev vás radostně přijímá do svého společenství, v její jméno vás označuje křížem znamením našeho Spasitele Ježíše Krista. Také vy, rodiče a pak kmotrové, označíte po knězi tyto děti znamením Kristova kříže. Se budeme modlit našemu Pánu Ježíši Kristu za tyto děti, za sebe navzájem, za všechny lidi. Prosíme tě, Pane, za tyto děti, dej jim účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevní ve víře a vydávají si jezdit tvému hodě v evangeliu a přijmi do společenství své církve. To vedě do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, Pane, za rodiče i kmotry těchto dětí, jak tě věrně následují, aby těmto dětem dávali dobrý příklad života. Prosíme tě, Pane, i za rodiny, ve které budou děti vyrůstat, aby v nich přebývala ustavičná láska. Prosíme tě, Pane, za sebe i za všechny křesťany. Obnov nás, a si plně uvědomujeme svůj křest. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou si přinese celému světu. Teď se obrátíme k svatým o pomoc. Svatá Maria, Matko Boží, oroduj za nás. Svatý Josef, svatý Jene Křtiteli, svatý Petře a Pavle, svatý Michael, svatý Jan Nepomucký, všichni svatí a světice Boží. Teď následuje exorcismus, vládaním rukou a modlitbou a pak pomazání olejem na hrudi těchto dětí. Všemohoucí věčný Bože poslal si na své vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás temno do tvého podivuhodného světa. Skrze něho tě prosíme, vysvobod také tyto děti z viny, která od počátku tíží lidské pokolení, a jsou chrámem tvé slávy a tak svatý a bydlí na věky věků. Amen. Olej, který vás pomaží, je znamení síly, vaší sílou je Kristus, náš Pán a Spasitel, neboť on žije a králuje na věky věků. Amen.
Nebeský Otče, ty nám při křtu otvíráš pramen nového života a přijímáš nás za své syny. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Ty ve svém Synu Ježíši Kristu zjednocuješ všechny, kdo jsou pokřtění vodou a Duchem Svatým, aby byli tvým lidem. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Ty vléváš do našeho srdce svou lásku Svatého Ducha, dáváš nám svobodu svůj mír. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Ty posíláš křesťany, aby všem lidem radostně hlásal evangelium Krista. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Požehnej, Bože, tuto vodu, ať se z ní a Ducha Svatého narodí také tvoji služebníci roky Otto Josef, Otto Jan Nepomuk, Leon Pavel a Josef Michael, kdy církev za ně ručí svou vírou a ty je křtem volá životu věčnému skrze Krista, našeho Pána. Amen. Milí rodiče, drahí kmotrové, přivedli jste tyto děti ke křtu, aby se staly dětmi Boží, aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašem dětem dánem, který v nich poroste. Musíte před nimi vydávat svědectví Kristu slovem i životem. Když tedy podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, řekněte se hříchu a vyznejte víru Ježíše Krista, nebo to je víra církve, a tyto děti je možné křtít, když se za ně zaručí církev svou vírou. Ptá se vás všechny, odpovídáte ano. Říkáte se ducha zla? Ano. Vyšel, co působí? Ano. Vyšel, čím se píší? Ano. Odpovídáte věřím. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného Pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován, pohřben, stal z mrtvých, sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříte Ducha Svatého, svatou církev katolickou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých, život věčný? Věřím. Tak věříme, tak věří církev, tuto víru vyznáváme. Ono je naší slávou v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. My všichni jsme nyní s vámi vyznali víru celé církve. Chcete teda, aby také Otto Jan Nepomuk, roky Otto Josef, Leon Pavel, Josef Michael byl v této víře pokřtěn? Poprosím rodiče. Vždycky můžete si dát na židli. Tak, vemte malého. Motra taky. Ne. O jedno. Svíčky jste měla nechat tam položit. Pojďte sem. Jak tady? Ale ne. Ona, žena sem. Pojďte se. Takhle. Jeho si vemte na pravou ruku. Tak, na pravou. Ležet. Tak. Jako miminko, že si Sem. Ne, takhle. Takhle. Hlavou dolů. Aby tady bylo. Roky, Otto, Josef, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Otvor národ svatá církev a objím dítě, které se znovu zrodilo z vody a z Ducha Svatého. Máš vylez. Jenom takovou si stoupne na to. Tak, a podržte ho. Tak, a trošku ho tak na. Tak. Ne, takhle ho trošku.
Josef Michael, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Otvor národ svatá církev a objím dítě, které se znovu zrodilo z vody a z Ducha Svatého. Leon Pavel, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Otvor nám svatá církev a objím dítě, které se znovu zrodilo z vody a z Ducha Svatého. Oto já nepomůžu, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Otvor národ svatá církev a objím dítě, které se znovu zrodilo z vody a z Ducha Svatého. Všemohoucí Bůh vás osvobodil. Z hříchu a dal vám život z vody a z Ducha Svatého. Přijal vás do společnosti svého lidu, aby pomazal svého Syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze proroka a krále a označil také vás poslatým olejem, odtíž ješ a králuješ na věky věků. Amen. Oto Josef. Josef Michael. Oto já nepomůžu. Leon Pavel, Bůh vás oblékl v Krista, jsi krásně oblečený bílém. Tyto roušky symbolizují to, že Bůh z vás učinil nového člověka. Toto bílé roucho je znamení této důstojnosti, ať vaši drahí rodiče a přátelé z vás pozbuzují se jestli slova i života, abyste si tuto důstojnost uchovali neporušenou na věky věků. Amen. Světlo Kristovo.
světla Kristova. Milí rodiče, motrové, církev od vás důvěr očekáváš, že budete světlo Kristovo, které symbolizuje tyto svíce zapálené velikonoční svíce těchto dětech opatů. Kéž roky Otto Josef Michael, Otto Jan Nepomuc a Leon Pavel vždycky chodí ve světle Krista. Kéž jí z víry až do dne, až do konce, až Kristus přijde, kéž mu vyjdou vstříc a se všemi svatými vejdou do jeho věčného království. Teď, milé děti, dejte tyto svíce svým motrům, svým křestným rodičům. Teď budete se mnou. Vy čtyři, děti, prosím. Bratři a sestry, byli rodiče kultury. Tyto děti budou jednou teď pokřtěné poběžmovány a prosit Ducha Svatého budou svědčit o Kristu. Budou ve shromáždění věřící přijímat tělo a krev Pána Ježíše z tohoto oltáře, z jiných oltářů. A celou církev budou volat Otci. A teď spolu s nimi a s vámi se pomodlíme, jak nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš dnešní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům.